Ahoj lidi, tady Nosík při první informace o kanálu, ne první prostě informačka o kanálu. Takže tady takhle máme a tady už jste se dověděli, že budu točit Minecraft, Borderlands a jiný hry. A tady takhle prostě vidíte můj ten kanál, prostě. To je ono, no. A snad tady to tady nebude, ty nuly. A tady to. Snad to nějak bude nějak to. Snad se to nějak vrátí. To jsem nechtěl. Takhle. Snad se to nějak jako víc trošku zlepší. A nějak to snad to dovedem. A nevím, no. První video z Minecraftu nebo jiný hry bude až 7. tady toho 7. co teďkom bude. Protože si koupím novou simku a uděláme tady to, ten limit zvýším a pak tam můžeme dát nějakou tu hru, takže to bude takový lepší a já už nevím, co víc tomu dodat, jako, protože už jsme toho udělali i dost, no nevím, no. Nevím. A to je takový krátký info a prosím, koukněte se na to, protože děláte mě šťastnějším a teda snad jo, no, snad se vám moje videa budou líbit a snad to povím trošku dál, no, takže jo a čus.